V České republice se potýká s neplodností více jak 20% párů, to znamená každý čtvrtý a pátý pár. Dokonce toto číslo celosvětově roste. Kdy jít na umělé oplodnění? Kdy využít služeb moderní medicíny? Co to vůbec s psychikou dělá? Tak o tomhle všem se budeme povídat v dnešním dalším díle pořadu O čem se mlčí. I o tom si budu dneska povídat s našimi dalšími hosty pořadu O čem se mlčí, s paní doktorkou Kateřinou Veselou, představitelkou reprodukční kliniky a Repromeda. A se Šárkou Vávrovou, terapeutkou, která pracuje s páry právě ohledně otázky reprodukce a vůbec neplodnosti. A já mám na vás hned první otázku, holky. Mluví se dostatečně v České republice o neplodnosti, o vůbec o formách početí? Nebo je to pořád takový jako tabu, o kterém se tak chodí jako okolo horký kaše? Jak je to? Tak hovoří se o tom rozhodně hodně, více než dříve. Ale jestli se prolamují ta správná tabu, si nejsem úplně jistá. Mluví se o tom hodně v obecných rovinách. Řekla bych, že novináři se ptají poměrně dost často na stejné otázky, na velmi jednoduché otázky, ale do té hloubky a do té prostorné oblasti těch složitých věcí reprodukce se občas ty rozhovory nedostanou. A na co byste chtěla, aby se zeptali? Je tam teď něco, na co byste fakt chtěla, aby tohle zaznělo? Na kontroverzní věci. Například? Na preimplantační genetické testování některých typů chorob, na možnosti reprodukce same-sex partnerů, na náhradní mateřství. To znamená stejnopohlavní páry. O tom se rozhodně budeme povídat, na to se teda těším. Šárko, co vy? Já mám pocit, že se nemluví o ty terapeutické a psychologické péči, kterou by vlastně ty partneři potřebovali. Samozřejmě primárně ta žena, ale v dnešní době už i ten muž. Takže o tom já jsem se vlastně nic moc nedočetla. Nebo mám pocit, že ta informovanost není taková, že by tam vlastně mohla probíhat ta terapeutická pomoc nebo psychologická pomoc. Jakože ve smyslu, že prostě se to očekává, že prostě součástí heterosexuálního páru občas může být téma neplodnosti, o tom, že nemůžeme mít děti, nebo že to chvilku nějakou dobu trvá a že se to tak jako bere jako samozřejmost, nějak si ženo zvykej, nějak si muži zvykej a my to musíte nějakým způsobem zvládnout a že to jako není téma k tomu jít na nějakou jako terapii nebo... Aby to ty páry věděli, že vlastně to je podpůrná péče. Z mého pohledu toho, když vlastně jim to otěhotnění nejde nějakou dobu, když prostě musí potom na tu asistovanou reprodukci, tak aby tam byla ta podporná péče vlastně toho psychologa nebo terapeuta, kouče, někoho, kdo opravdu s tím párem probírá, protože to jsou traumata. Když ta žena po několikáté přijde o ten plod, tak je to veliké trauma a vlastně potřebuje tam tu péči. Já to hned využiju a zeptám se paní doktorky, nakolik je to téma mužský a nakolik je to téma ženský? Ptám se na neplodnost. Dá se to vůbec nějak jako kvantifikovat? Máte na mysli podíl těch faktorů ze strany ženy a muže? Přesně tohle mám na mysli. Tak máme takový, řekněme, jednoduchý diagram, kdy se uvádí, a netvrdím, že je to úplně přesně takhle, ale pro přehlednost ho řeknu, uvádí se, že asi 1/3 příčiny na straně muže, 1/3 na straně ženy a ta 1/3 je společná. Takže trošku rovnováha. Takže je v tom rovnováha. Dříve před 10-20 lety se diagnostikoval dominantně ten ženský faktor neplodnosti. Přesně. A s rostoucím časem a narůstajícím počtem dalších specifických vyšetření nalézáme i ty příčiny často u mužů, velmi často. A to z toho důvodu, že i muž, který má úplně normální spermiogram, může být neplodný, protože to spočívá v jiných faktorech, nežli je jenom počet a pohyblivost spermí. A já se teda omlouvám, já bych potřeboval, teď mě to samotného zajímá, co jsou to ty jiný faktory, protože když se řekne neplodnost, tak všichni máme v hlavách to, ano, je to prostě množství spermí, nebo vlastně malost těch spermí, nebo nízký procento těch spermí, nebo počet spermí a tak dále. Co jsou to teda ty jiný faktory, co se týká mužský plodnosti? Ano, tak ty spermie mohou být i morfologicky abnormální a morfologicky abnormální spermie je z nějakého důvodu morfologicky, čili tvarově abnormální. Dost často to bývá i příčina chromozomová, to znamená, že ta spermie je
ten vektor, kterým se vnese ta genetická informace do toho vajíčka, které také má svou genetickou informaci. Jasně. A ty mužské spermie obsahují dost často nějaké abnormální genetické informace. Takže jenom samotný počet, pohyblivost spermií není rozhodující a jsou rozhodující ty vlastnosti. Stejně tak i specifické funkce, protože ta spermie, když vnikne, aby vnikla dovnitř do toho vajíčka, tak se musí splnit nějaké fyzikálně, chemické, biologické pochody, aspekty, parametry. A když to ta spermie nemá v pořádku, nepronikne. Těch příčin může existovat opravdu více a dokonce víme, že už známe několik stovek takzvaných kandidátních genů, které mohou být zodpovědny za mužskou neplodnost. Aha. Nebo za nějakou dysfunkci, která se potom projeví buď tady v nemožnosti oplodnit to vajíčko, anebo v poruše vývoje toho časného embrya. Dokonce tyto geny mohou být zděděny po matce z X chromozomu. Takže hypoteticky je možné, aby muž zdědil nějaký gen neplodnosti po své matce. Takže je to takové bizarní, a čím dál tím více se o tom ví, ale tyto faktory je obtížné nějak konzervativně léčit. Takže Pardon, že vám do toho skáču, ale rozhodně chápu tu vaši frustraci, že se na to novináři neptají, protože očividně je v tom daleko víc jako faktorů, o čem vy jste povídala, že už to nejsou jenom těsný slipy, že prostě jako to způsobí neplodnost, to, co si ty partneři nebo vlastně muži velmi často myslí. Jo. Co na to má vliv? Na přesně na tyhle ty faktory o té morfologii, o které jste teď mluvila. Tak já ještě to vezmu trošku ze začátku. Ty příčiny neplodnosti mohou být dané a vrozené, geneticky podmíněné anebo získané. A teď se to někdy jako spojí. To znamená, ten muž, který je mladý, má nějaké, řekněme, genetické faktory, které budou vést v průběhu života třeba ke snižování plodnosti, akcelerované tím rostoucím věkem, tak může být v mládí plodný, ale potom se k tomu přidá třeba nezdravý způsob života, nějaké návykové látky, stres, nadváha, braní léku, které to omezí a už běží ta kaskáda. A nebo se může stát nějaký úraz, nádor, je to protinádorová chemoterapie, která jak ženu, tak může zbavit plodnosti a to bohužel i trvale. Takže těch věcí přistupuje spousta a ty faktory se kombinují. Takže ne za všechno může genetika a ne za všechno může špatná životospráva, ale musíme vždycky vědět, že se to bude sumovat, skládat dohromady. Wow, děkuju. A teď to pro mě byla teda obrovsky přínosná informace. Já jsem se vás chtěl zeptat, můžu rovno se zeptat, děkuju za to. Teď si vemte, představte si, že tohle paní doktorka někde na nějakým úvodním sezení říká svým klientům, co se jim v té hlavě asi tak jako děje. Protože žena má nějaký velmi omezený informace, mužský rozhodně taky, a teď se tam na něj valí takovýhle proud informací, který něco prostě dělá. Obrovský stres, jako to je i to, co jsem teďka já cítila ve chvíli, kdy to tady paní doktorka vyprávěla, tak v tu chvíli víme, že těch faktorů je teda nespočet, že a myslím si, že se možná další faktory budou dále ukazovat. A v tu chvíli ten pár vlastně cítí, nejde jim to, to znamená, že budou hledat různé příčiny a přichází tam obrovský stres. A teď co je stres, tenze, stáhnou se orgány a v tu chvíli se to všechno zacyklí dokola. Takže a se ten somatizujeme. Pár, ano, somatizujeme se a ten pár prostě tu úspěšnost vlastně snižuje díky tomu psychickému vlivu. Já se zeptám se obou. To se velmi často říká, jeho kámošky někde u vína, u kafe, prostě říkají ty svý jiný kamarádce, která nemůže se oplodnit, ale jsi moc ve stresu, uklidni se, jo, dávají tyhle ty jako rady. Mají pravdu nebo vlastně měli by vůbec tyhle ty rady dávat, protože jak moc ten stres má opravdu relevantní vliv na plodnost nebo neplodnost? Za mě velikou, jako opravdu ten stres je třeba ten první faktor, ale ono tam pod tím je schovaných dalších mnoho faktorů a aspektů, které vlastně tu danou neplodnost třeba tvoří u toho páru. Ono se nedá říct, že jako každý pár je stejný. Je to vždycky něco jiného. Ale můžou tam být věci z dětství, můžou tam být faktory, které třeba i ten tlak té rodiny, jo, kdy budeš mít dítě, což se dneska dost často stává, protože ten reprodukční věk ženy je 25, ale zvyšuje se na to, že ty ženy chodí třeba na to umělé oplodnění v 45, jo. A natahujem to přes záruční lhůtu. Přesně tak. A v tu chvíli už je tam obrovský tlak té rodiny, kde babičky, maminky, všichni chtějí ty vnoučata a neustále otázka toho, kdy budeš mít to dítě, vlastně tu ženu
stresuje. A pak tam jsou teda další faktory toho práce, přijdu o kariéru, existenční věci. Mám toho správného chlapa. A ono to může být i to, že měla jsem třeba i klientky, které se bojí být těhotné, že se jim zkazí postava, že vlastně přijdou o nějaké své křivky. Jo? Vypadá to jako povrchní věc, ale ona v té psychice hraje obrovskou roli. Jasně. Takže vlastně těch faktorů je nespočet. Vy jste něco chtěla říct, tak jsem s tím. Jakože je to určitě pravda, já s tím souhlasím. Tohle bylo vnímání toho stresu a té hladiny té psychické zátěže z pohledu jako psychokouče nebo psychoterapeuta. Ale my jsme se předtím v kuloárech bavili o tom, co znamená ten stres v rámci té fyziologické přesně reakce toho organismu, že to má návaznost na vylučování určitých hormonů nebo na změny jejich hladin. A my se skutečně tím stresem somatizujeme. To znamená, ten působí tak, že některé pochody, které by fyziologicky fungovaly, přestávají fungovat. Že zatěžujeme kardiovaskulární systém, přesně, zatěžujeme svůj mozek, zatěžujeme vylučovací soustavu. Takže opravdu ten stres je nutné nějak odbourat. Ale když vám dítě řve, ječí a řeknete mu neřvi, tak nepřestane. Ono se neumí uklidnit. Stejně tak, když si řeknou kamarádky u vína, uklidni se, nebuď ve stresu. Dobře, ale ta otázka je, a jak to mám udělat? To je to samé, no, jako nemyslí na modrýho slona, že? Nebo na růžovýho. Nebo na růžovýho, ještě tak. Ježiš, to, no dobře, to je jiný pořád. Ono to i stresuje ty lidi, když se to opakovaně od těch kamarádek slýchávají. Jo? Takže něco jiného je, když to říkáme my, jako terapeuti, ale když to řekne kamarádka, která to opakuje stále dokola, tak si ta žena říká, tobě se to říká, ty máš dítě a prostě si k němu přišla, ani nevíš jak. A v tu chvíli vlastně to nemá vůbec žádnou váhu. A víte co, ještě jeden. Teď napadá příběh a taky velmi často si ty kamarádky anebo kamarádi mi se sebou říkají, seš neplodná, protože nemáš správného muže, jo, protože vlastně ta příroda ví, jo, co má jako dělat a tak dále a ty nejseš prostě s tím správným, proto to tvý tělo to odmítá a vlastně se tam povídají vlastně tyhle ty názory a vytváří se nějaký další stres. To je na vás. Jak moc je v tomhle, jak tohle hraje roli vlastně ten správný genotyp těch dvou partnerů? Tak určitě hraje. Jedna věc je, že některé páry spolu mohou počít dítě snadno, zatímco jiní dva partneři třeba ne, když by se jako nějak vyměnili, prostřídali. Ale na to všechno už teď opravdu existují moderní vyšetřovací metody. Já netvrdím, že umíme vyšetřit úplně všechno. Jasně. Nikdy nejde udělat všechno, jasně, protože jsme v rámci jako biologie. Ale máme řadu vyšetřovacích metod, kterými můžeme zjistit i určitou kompatibilitu těch dvou lidí, tu genetickou kompatibilitu. Jestli těm lidem třeba nehrozí, ne to, že by zrovna nemohli otěhotnět, ale zdali třeba nesplodí potenciálně nemocné dítě, postižené nějakou závažnou genetickou chorobou. Takže existuje i takzvané prekoncepční testování, které může být v té negenetické oblasti, to znamená, vyšetřujeme parametry plodnosti muže ženy, ty, které lze posoudit a vyšetřit. A potom existuje i prekoncepční genetické testování, kde opravdu lze na takových rozsáhlých panelech, kde je zavzata opravdu řada genů pro řadu dědičných chorob, tak lze stanovit nějakou kompatibilitu, jestli ti dva lidé potenciálně jsou ohroženi tím, že jich potomek zdědí nějakou chorobu, která ve složení těch genů matky a otce může pak propuknout. Co se týče té negenetické kompatibility, tam, jak jste uváděl, že máš špatného chlapa, nemůžeš s ním otěhotnět, tak je to buď otázka kvality toho spermatu, anebo je to i otázka imunologie. A ta imunologická problematika nebo problematika imunologicky podmíněné neplodnosti je rovněž zajímavá. A také se to dá řešit. Většina všechna ta jmenovaná úskalí, o kterých jsme mluvili, ať neplodnost čistě ženská, mužská nebo složená, imunologická, genetická, tak všechny jsou ovlivnitelné v dnešní době těmi moderními technikami reprodukční medicíny s využitím reprodukční genetiky. Neumíme vyléčit 100% případů, ale obrovské množství ano. Já jsem někdy dočet, že je to kolem 90%, je to tak? Tak těch 90% to je asi kumulativní četnost. Není to pravděpodobnost otěhotnění v jednom léčebném cyklu, jasně, po transferu jednoho embrya. Ale je to nějaká kumulativní četnost použití různých metod, opakování těch cyklů. Takže dá se říci, že skutečně jenom opravdu malinký zlomek párů, pokud to nevzdá
a má dostatek podpory i po té psychologické stránce a kvalitní vyšetřovací zázemí a kvalitní kliniku, tak toho docílí. Někdy se to nedá docílit z vlastních reprodukčních buněk a potom má ten pár tu alternativní možnost použití dárcovských buněk, což je také velké téma. Dokonce má i možnost v případě, že ten faktor neplodnosti spočívá v děloze nebo nějakých jiných onemocněních na straně ženy, pak lze využít i náhradního mateřství. Já to teď zaparkuju, protože o tom se rozhodně budeme povídat. Mám tady tučně, podtrženě tuhleto otázku. Ale Šárko, já se potřebuji zeptat vás, co vy jako terapeutka byste doporučovala lidem, kteří se snaží o dítě, nějakou dobu nemůžou otěhotnět nebo prostě to početí se nedaří. Co vy jako terapeutka byste doporučovala, jak by spolu měli pracovat? Měli by chodit jako pravidelně, permanentně na nějakou dobu, než to dítě se narodí, na terapie, nebo si můžou klidně udělat terapii sami doma? Já než ještě odpovím na tu otázku, tak mě tady napadlo u toho, že vlastně ty páry potřebují toho terapeuta ve chvíli, kdy mají tu hormonální léčbu. Ještě to je hodně zatěžující pro ženu. To jsem jenom chtěla dodat, že tam vlastně ta žena má výkyvy nálad. Jo, je to pro ní vlastně hodně obtížný, takže tam ten terapeut je podle mě absolutně na místě. Až jako jenom pro ženu nebo pro oba? Protože ten partner je toho svědkem. Já teď mluvím o tom, pokud ten muž je přístupný, tak pro mě prostě by všichni měli chodit na párové terapie a opravdu a všichni by měli mít psychohygienu a měli by mít svýho terapeuta. Jo, já zastávám tenhle ten názor, možná jsem deformovaná svým povoláním, ale prostě ta psychohygiena funguje prostě skvěle. Máme svýho zubaře, svoji kadeřnici, proč nemáme svýho terapeuta, jo, kterýmu můžeme říct všechno. Takže vlastně to je odpověď na tu vaši otázku, že ve chvíli, kdy, protože tam dochází samozřejmě k různým konfliktům, který tam předtím ten pár neměl. Teď je tam nová situace, s kterou oni se neumí poprat. A kdo jiný jim může pomoct, než ten terapeut, který teda buď na ty párové terapii, pokud jako ten muž je ochoten přijít a řešit to, anebo aspoň ta žena, aby vlastně potom ona mohla umět s tím partnerem mluvit, nebo získala nějaký nadhled a věděla, prostě jakým způsobem v tom páru pracovat. Vlastně z mý vlastní praxe je veliký téma právě, co se týká neplodnosti a neschopnosti početí, vlastně přítomnost viny. Jo? A buď obvinuju toho partnera, že mi komplikuje život a ten náš vztah, anebo se sebe obvinuju, že já jsem ta příčina. A že vlastně pracovat s vinou je opravdu ohromně jako terapeuticky těžký téma a je dlouhodobý. Proto se ptám, že vlastně teď lidi žijou ve stresu nejenom z toho, že musím nějak otěhotnět, píchám do sebe hormony, musím zvládat svoje nálady, ale nálady partnera, partnerky. Teď do toho musím zpracovávat nebo vůbec pracovat s myšlenkama, co s prací, co máma. Nejsem přesně tam jako tak. Tohle je vlastně obrovský téma. Co já jsem to za ženskou, co já jsem to za chlapa, když nemůžu ani oplodnit svou ženu nebo dát svému muži. Sebehodnota jde okamžitě dolů, jo, kde vlastně ty ženy mají pocit, že nemůžou vlastně ten smysl toho jejich života, který třeba oni mají to dítě, tak oni to nemůžou naplnit. Takže ta sebehodnota jde absolutně dolů, nejsem dost dobrá pro toho muže. A to samé na druhou stranu ten muž. Takže naprosto s váma souhlasím. Je to vlastně krize, která přijde díky tomu, že chtějí vlastně mít dítě. Já se zeptám, Katko, když vám ten pár přijde, vy máte ve svém balíčku péče i nějaké doporučení na terapeuty? Nebo doporučujete to? My bychom nejraději takového terapeuta měli přímo na klinice. Aha. To by bylo fajn, ale ten problém je v tom, a oba dva to určitě dobře víte, že je velká krize. Protože ještě nám přibyl covid, který podle mě ty vaše ordinace a praxe naplnil ještě o mnoho více. A objednání ke psychoterapeutovi, ke koučovi, k psychologovi je na strašně dlouhé lokte. A samozřejmě jedna věc je, že někteří klienti by předpokládali jako úhradu ze zdravotního pojištění, což těch je málo a ti jsou úplně zasekaní. A ti, co jsou na vlastně úhradu ze strany klienta, tak i ti mají dlouhé objednací lhuty. Takže já jenom si myslím, že doufám, že naše fakulty, které připravují mladé psychology, to zváží a že do toho ročníku jich možná vezmou trochu více, protože je to žádaná profese a do budoucna bude ještě o to více. A je to potřeba. Je to potřeba v té neplodnosti určitě stoprocentně. Žijeme v té době, kdy se to nedá paušálně odbít tím, pane bože, tak to vydrželi tolik párů, tisíce před váma, vydržíte to i vy. To není ta cesta. No, určitě. Představme si, že
je dva lidi, kteří nemůžou počít nebo nejenom zjišťují po 2, 3, 5 letech svého partnerství, že s tím mají problém. Tak mám dvě otázky. Vlastně první, jak dlouho se o to mají vůbec snažit? Existuje tam nějaké doporučení, jo, máte se snažit 3 roky, 4 roky, 5 let, 10 let, jakože za každou cenu to musí být přirozený a pak až opravdu v tom nejkrajnějším případě, když už je mi 42, tak jít na kliniku, anebo vlastně po roce, nebo jakmile mě ta myšlenka projde hlavou, tak už se jít na vyšetření, na testy a zjistit, jak to se mnou je. Ano, tak uvádí se takové zlaté pravidlo, že ten pár by měl vyhledat pomoc odbornou po té, co se jim zhruba rok nedaří při pravidelném nechráněném sexuálním styku utěhotnět. Toto platí pro ty mladé páry, ale když už té ženě je více než 33 let, tak doporučuji ten interval zkrátit, protože už od těch 33 let se zhoršuje genetická kvalita produkovaných vajíček. A v tom případě bych doporučila, aby to udělali už po půl roce, protože proč? Řada těch párů si představuje takový ten klasický model rodiny 2+2, jo, jako nukleární auta, rodina, jako golfové flighty. Prostě lanovky na horách. Výlety, je to ta představa, že budeme mít jakoby čtyřčlennou rodinu. To je ten zlatý řez. A je potřeba si představit, že nějaká doba je potřebná na vyšetření, nějaká doba na provedení toho cyklu s odběrem vajíček, nějaká doba třeba na eventuální vyšetření embryí. Pak budeme transferovat a když se nám to podaří, tak paní bude těhotná, porodí, bude kojit a než se dostane k tomu dalšímu dítěti, tak zase uplyne nějaká doba. A ono, když začnete ve 33 letech, a tak skončíte v nejlepším případě 37, pokud opravdu ty děti jako nepřijdou jedno po druhém. Takže doporučuji odvět to od konce, aby si ten pár řekl, za jak dlouho můžeme čeho dosáhnout, tak pro Boha neseďme doma a pojďme. Takže opravdu, pokud ti partneři nejsou úplně mladí, doporučuji zkrátit ten interval, kdy navštíví lékaře na půl roku a když je tam jakékoliv chronické onemocnění nebo nějaká predispozice k něčemu nebo ví se o genetické zátěži, tak potom neváhat a jít hned. Já se tam Šárky. Úplně stejně souhlasím s tím a navíc bych řekla, že by ve chvíli, kdy se jim to nedaří už krátkou dobu a začínají vlastně zjišťovat, že tam začíná být nějaká tenze, navštívili toho terapeuta, protože tam dojde k tomu uvolnění. A zase mluvím o tom, že se to zacyklí ve chvíli. Nejde nám to, dostáváme stres, nebudeme mít už nikdy děti a jsme zacykleni v tom stresu, který vede samozřejmě k neplodnosti. A já omlouvám se, já potřebuji se zeptat, jo. Ale teď mě dochází. Co když jsem mladá ženská, protože 33 let není v 21. století nějaký extra velký starý věk. Jo. A já chci dělat kariéru, chci prostě uvažovat, chci cestovat a vlastně nejsem si úplně jistá, že to dítě chci, že na mě tlačí ta společnost, tady poslouchám paní doktorku Veselou, která říká 33 a přemýšlí, že v 37 se ti to možná povede, když to bude dobrý. A ten tlak na mě, na to, že vlastně bych měla, je extrémně veliký. Už jsme se o tom stresu bavili. Co dělat, když jsem opravdu bytost, která, a záměrně říkám jako žeda, jako taková jsem opravdu bytost, která si není jistá, že chce děti, protože nejenom když jsme u transgenderových otázek a tak dále, to je jiný téma a jiný pořad, ale co mám jako dělat? Mám jít teda rovnou za terapii? Já se nechci nahánět klienty, ale sám to víte, že prostě ten rozhovor s tím terapeutem opravdu může vést k tomu zjistit, kdo jsem a co chci, což si myslím, že je základní, protože můžu být pod tlakem toho okolí, protože musím mít děti, přece to je norma ve společnosti, ale já je třeba nechci a co s tím mám dělat? A opět jsme u pocitu viny, nezapadám do škatulky a jediný, kdo dokáže mít ten nadhled, kdo je na to cvičený, má v tom praxi, je ten terapeut. Ale teď si vem, teď do toho skočím, že vlastně i ta terapie, než ta osoba na něco přijde, než najde nějakou odpověď, tak to může taky trvat, rozhodně ne měsíce, může to klidně trvat roky, protože se to může týkat nějakých jejich vzorců, který si nesou nějakých jejich traumat, nějakých jejich zranění, který musím nějak zpracovat, než nějak objevit, zpracovat, nějak se s nima popasovat. A nejenom mi není 33. Já na to mám jeden recept. Samozřejmě zahájit tu psychoterapii, abych zjistila o sobě, jak na tom jsem a co pro mě bude dobrý nebo nebude, abych se sama v sobě vyznala, pokud se nevyznám. To je fantastický. Ale pro vůbec možnost si uchovat ještě
ta vajíčka v nějaké genetické kvalitě, mohu přistoupit k něčemu, čemu se říká social freezing. Je to metoda, kdy žena může požádat o odběr a vitrifikaci, čili šetrnou kryokonzervaci, jinými slovy zmražení těch vajíček a uchovat si je v tekutém dusíku na specializovaném pracovišti. Just in case, prostě. Ano, ano, a to se doporučuje a občas se mě někdo ptá, kdy by se to mělo udělat a já říkám, je to vhodný dárek pro ambiciozní mladou dámu k promoci od tatínka a od maminky třeba. Když si uvědomuje, že není ten domácí typ, který by okamžitě přeskočil na to rodičovství, když chce cestovat, dělat manažerku, kariéru, prostě vzdělávat se a tak dále, tak zkrátka je to ideální řešení udělat ten social freezing na kvalitním pracovišti a potom může přemýšlet o tom, zda toho využije, nevyužije, dělat si pořádek v osobním životě. No, mě samotného, a to se mě to úplně netýká, mě to velmi uklidnilo. Nejenom mě ta myšlenka, to, že já si to můžu vlastně odložit a mít čas na to přemýšlení, na to bádání po té touze, jestli já jsem ta, která touží po tom dítěti, tak může být velmi jako ulevující. A nezapomeňme, že tohle je možné použít i v případě mužů, protože i ta kvalita jejich spermatu se zhoršuje v průběhu života. Zkusit, jsem se chtěl zeptat na chlapy. No, a ještě další věc, jako, jak se říká, pojďme si to tam nepouštět a nedávat, že budeme nemocní, ale v průběhu života nás mohou čekat různá onemocnění, která najednou udělají přítrž všemu. Takže i z tohohle hlediska je to dobré, aby si jak muži, tak ženy pojistili tu budoucí plodnost dopředu v klidu. V momentě, kdy třeba se u člověka najde nějaké onkologické onemocnění, tak je potom hrozně krátká doba, velmi taková kritická před nástupem té protinádorové léčby, kdy se to dělá relativně obtížněji. My jsme na to připraveni a děláme všechno pro to, abychom pomohli i těm onkologickým pacientům, ale je to pod tlakem vždycky, takže je možné to udělat preventivně dopředu a je to docela vhodná věc, protože život je dlouhý. Ale já znova se otočím na Šárku a teď si vem tady, jsme se bavili, jak je to zátěžují. Jo, prostě nemůžu počít a je to moje vina, jako tvoje vina, jak to mám, chci dělat kariéru, nechci dělat kariéru. A do toho přijde nemoc. Do toho přijde ještě další téma, prostě onkologická, a nejenom onkologická, nějaká těžká nemoc, prostě roztroušená skleróza, jo, cokoliv dalšího a tak dále. Tak to musí být extrémně jako těžký. Jak pracujete s takovýmihle párama, který prostě přijde s touhle zátěží? Jo. Který jsou... Třeba jo, ta žena nebo ten muž nejenom může zjistit, že je tam třeba, a třeba ani nezhoubnej nádor, ale prostě něco se tam ve mně objevilo, co mi komplikuje a ještě daleko víc mě jako dává, posílá mě do kolen v tomhle tématu a vlastně zbavuje mě nějakého prostě kritického myšlení a zaplavuje mě to emocema a vlastně a stresem. Úplně jednoduše, začínáme od toho stresu. Začínáme od toho, že hlavně, že tam je ta naděje. Vždycky prostě hledáme ty cesty k tomu, aby se docílilo toho, co ten pár teda potřebuje. Pokud je toto dítě, tak hledáme ty cesty. Může se to třeba i nějaký čas odložit. Jo, ve chvíli, kdy ten pacient je onkologicky nemocný a dojíždí na chemoterapie, tak tam třeba není tu chvíli nutné, aby ta žena otěhotněla, řešili to. Takže se zaměříme přesně na to, co já vždycky tvrdím, že je důležité zaměřit na to, co ten pár potřebuje. Zjistit, co potřebuje a zaměřit se přímo na to. Jo, takže ne primárně, teda nepůjdeme do toho těhotenství, ale hledáme primárně cesty k tomu, aby se ten pár uvolnil, uklidnil, aby věřil tomu, že onkologické onemocnění neznamená konec těhotenství, neznamená ani třeba konec života. Jo, je to prostě současná situace. Takže se zaměříme na ten stres, který vlastně je nejvíce tíží. Z tohohle všeho, co povídáte, Katko, tak mě vlastně honí se hlavou otázka etiky. Jak to je, když prostě je člověk v terminálním stádiu, tak to dítě nemusí ani donosit? Tak určitě terminální stádium onkologického onemocnění není nic, kde by bylo času a prostoru přemýšlet o reprodukci. Jasně. Tam jako donošení toho dítěte není možné a jako je podle mě není vhodné o tom ani přemýšlet. Můžeme spíše přemýšlet o reprodukci pacientů, kteří mají závažnou diagnózu, jsou třeba v remisi, nevědí, jak to s nimi bude nebo nebude. Ten onkolog dokáže tu prognózu nějakým způsobem stanovit na základě kategorizace a diagnózy toho onemocnění, ale nikdy nevíme. V
Evropě a v zámoří je poměrně běžné, že tito pacienti mají jako takovéto etické právo se rozhodnout pro vlastní reprodukci a mají možnost na základě dohody s rodinou, s partnerem jít do té asistované reprodukce nebo do těhotenství, i přesto, že jejich prognóza je nejistá. My totiž víme na základě řady studií, že to těhotenství a porod u žen, které prodělali nějaké onkologické onemocnění, nemění tu prognózu toho základního onemocnění. Ono jim to nezhorší. U některých žen dokonce existují studie, které říkají, že se zlepšuje prognóza toho onemocnění, protože těhotenství a porod je pro ženu přirozená záležitost. Onkologové někteří už toto naprosto chápou a vědí, že to je otázka vyhovění vůli toho pacienta a že on by měl mít to právo si vybrat. Ale přesto řada těch onkologů se tohoto kroku velmi bojí a přistupují k tomu, řekla bych, s nedůvěrou až s despektem a nechtějí být vlastně tím strůjcem toho, že někdo počne porodí dítě, kterému ta matka vlastně zanedlouho zemře. A to jsou takové ty naše starosti o ty osudy těch pacientů. Ale já si někdy říkám, kdo jsme. Kdo jsme, že o tom budeme rozhodovat. Pojďme co nejvíce nechat rozhodovat ty páry, ty pacienty, hlavně tu ženu. A pokud ten její zdravotní stav je momentálně dobrý, není ohrožena na životě, nemá recidivu toho onemocnění, tak za mne je to její právo, aby takto postupovala, i když v budoucnu se může stát, že se jí to onemocnění vrátí. Ale víme z těch studií, že to nebude kvůli tomu, že prodělala těhotenství a porod. Žárku, jak často se vám stává, že máte páry, kdy zrovna v tomhle příběhu, kdy žena je onkologicky nemocná a vlastně a partner se o ní bojí a třeba nesouhlasí s tím jejím těhotenstvím, protože tady jsme se dotkli toho, že rozhodovat pár, ale vlastně ta žena má, je to její tělo, ona bude s tím nějakým způsobem nakládat, ona je v nějakém ohrožení. Jak tam funguje ta dynamika mezi nimi? Co vy děláte jako terapeutka? Já tolik párů teda přiznám se nemám, kteří jsou onkologicky nemocní, ale teď jako když jsem tady slyšela tu debatu, tak vlastně to, co mi zase běželo přes můj psychologický mozek, bylo, že hormony štěstí, který samozřejmě po porodu ta žena prožije, tak vlastně mohou i zlepšit její vlastně nějaký biologický procesy, i třeba to onemocnění. To znamená, že já si osobně myslím, že to je přínos pro to, ale osobně musí o tom mluvit ty onkologové. Ale v rámci toho, když ten muž s tím nesouhlasí, z mýho pohledu je to přesně rozhodnutí ženy. Protože žena je ta, která nosí to dítě. Že hledáme tu cestu k tomu, jakým způsobem se ty dva partneři můžou domluvit. Jo, většinou ten partner to nechce proto, protože má strach, že to zhorší ten stav ty ženy. Že mu umře. A ve chvíli, kdy by tam třeba přišlo to potvrzení těch onkologů, že nemají 100% jistotu v tom, že nejsou výzkumy na to, že by umřela, tak se vlastně dá nějakým způsobem s těmi partnery pracovat. Já se vrátím k té zaparkované otázce. Jak moc páry řeší, jak z toho psychologického hlediska, tak samozřejmě reprodukčního hlediska, to, že když dostanou od vás zprávu, vlastně vajíčko, vaše vajíčka nejsou použitelná, vaše spermie nejsou použitelná, navrhujeme, nabízíme, že byste použili dárcovská, jak vajíčka, tak prostě spermie. Jak to ten člověk, za chvilku se tam zvládá, protože to je ohromně veliký téma, není to moje dítě. Jo. A jak oni na to přistupují? Je to jako ano, potřebujeme si vzít nějaký čas na rozmyšlenou, nebo rovnou vám říkají ano, jasně, my to dítě prostě chceme? Často potřebují čas. Jasně. Musí se opakovaně přesvědčit o tom, že ty jejich pohlavní buňky buď nejsou použitelné, málo kdy je ta diagnóza taková, že nejsou vůbec, ale jasně. I to se stává u žen od určitého věku nebo díky onemocnění nebo u muže, že se přijde na to, že nemá bohužel žádné spermie. Chce to tam zpracování a čas. Ti muži, kteří vůbec nemají spermie, se rychleji směřují s tím principem, protože u nich není ta otázka, a co kdyby ještě náhodou. Protože oni vědí, že je to s největší pravděpodobností definitivní. Řekla bych z toho, co já vnímám při práci s těmi páry, že muži se směřují s otázkou darovaných spermií hůře a pomaleji nežli ženy s otázkou darovaných vajíček. A naopak muži přijímají poměrně dobře tu situaci, kdy ta žena potřebuje vajíčka té dárkyně.
protože ten genetický materiál je toho muže a ta žena v momentě otěhotnění a porodu, prostě v ní to dítě roste, je její, ona ho porodí. A i z hlediska toho okolí, pokud se ten pár s tím nechce identifikovat, tak vlastně nemusí, protože paní je těhotná, takže vlastně čekají normálně dítě. Jestli chodili na kliniku, tak jak se to tam stalo, to nikdo neví. Takže víme, že řada slavných osobností počala dítě ve vysokém věku. Jasně. A můžeme se jenom domnívat, že bylo použito třeba darovaných vajíček, ale je to věcí toho páru, jestli to komunikuje nebo nekomunikuje a jestli to také bude komunikovat směrem k tomu dítěti. Setkáváme se s tím, že opravdu k tomu páry přistupují až po nějaké delší době zařazení do té léčby, když se ty předchozí metody nedaří. A rozhodně to není metoda první volby, ale je to náhradní alternativní řešení tam, kde prostě z těch vlastních buněk to nejde. Co se, Šárko, vůbec děje prostě v hlavách lidí, kteří se dozví takovouhle zprávu a nejenom je na stole možnost, alternativa jiného vajíčka od jiné ženy nebo jiného spermatu od jiné muže. Co se děje jako nejenom v těch individuálních hlavách, ale i v tom vztahu mezi nimi? Zaprvé je to šok. Jo, je to, ten stresový faktor tam je velice vysoký. Prostě já nebudu mít svoje dítě, nebude mít po mně oči, nebudeme tam mít geneticky třeba nos. Jo? A jsou tam ty faktory toho snižování sebehodnoty. Zase, jak jsem o tom mluvila, nejsem dost dobrá. Nemám třeba vajíčko, nebo ten muž nemá vlastně živé spermie. Takže nejdříve se musí pracovat opravdu s tou sebehodnotou toho člověka a vlastně dokázat to, že... To, že nemůže přivést to dítě přirozeným způsobem, není nic, co by snižovalo jeho sebehodnotu. Vlastně ta krize samozřejmě ve chvíli, kdy muž má třeba ty mrtvé spermie nebo pomalé spermie, nelze, tak v tu chvíli prostě musíme pracovat s tím, že ten muž pro tu ženu je adekvátním partnerem, plnohodnotným partnerem. Že to vlastně neznamená snížení ty jeho možnosti, jo, což... Jak dlouho si, Šárko, myslíte, že tohle téma, i když se to povede, i když se najednou prostě povede, že ta žena odnosí prostě jako dítě a porodí a najednou vychová, jak dlouho se to může držet v tom vztahu jako téma? Máte pocit, že to může vychladnout tohle téma, takový, jako který by vlastně bylo kontraproduktivní nebo vlastně velmi negativní, nebo mělo negativní vliv na ten vztah? A nebo je to přítomný neustále celou dobu a ten pár se tím musí nějakým způsobem pořád srovnávat? Z mýho pohledu a z praxe je to přítomný neustále. Musí se s tím dlouhodobě pracovat. Opravdu se tam pořád otvírá to téma, jestli už ani jeden z těch partnerů k tomu nemá nějaké výhrady, jestli to ve sobě zpracoval. Nemůžeme říct, že teď se nám to podařilo a je to všechno pryč, protože se to může samozřejmě za nějakou dobu znovu vyplavit a ten pár nebude vědět vlastně, proč tam ta krize přichází a ona opravdu může pramenit z určitého zranění. Jo, protože se taky samozřejmě můžou říct něco, co toho jednoho člověka zraní, ale nebude na to reagovat, uchová se to v sobě a potom na to nějakým způsobem reagujeme a kolikrát nevíme, na co reagujeme. Jo, takže ty pohřbené, já tomu říkám pohřbené zranění, o kterých my vlastně nemluvíme, nejsme schopni tomu partnerovi je vlastně vyjádřit, se vždycky někdy projeví nějakým způsobem. Mě tady napadá poznámka, to, o čem jsme se bavili před nějakou dobou, že vlastně zrovna u těle páru bych si dokázal představit, že po nějakou dobu pravidelně by chodili na nějaký terapii a snažili se, jako, jak moc je to citlivý téma, jak moc je to vlastně žhavá myšlenka, žhavá nějaká emoce, která se v nich jako probouzí. Děkuju. A já mám ještě jednu z posledních otázek. Musím se zeptat, 21. století, jak vy se díváte na vlastně rodičovství a vůbec možnost početí stejnopohlavních párů? Jak lesbických párů, tak gejských párů. Jak vy to máte? Jako vůbec máte klienty, jako, kteří vás žádají? Jestli se ptáte, jak to mám já, tak já mám ten pohled naprosto jasný. Jak to máte vy? A jak to má i ta medicína, ano, nebo ten jak obor, to má medicína pracujete? Celkově, jak to má zákon? Já za sebe a veřejně to říkám, a ví se to o mně, že já jsem příznivcem toho, aby stejnopohlavní páry mohly mít a vychovávat děti. Já na tom nevidím naprosto nic zarážejícího ani jako obskurního. Mně to přijde přirozené a když vidíme, jak často
heterosexuální páry nevhodně vychovávají děti a ve špatných podmínkách a poměrech. Já bych mezi to jednak nedávala, ale rovnítko. Jasně, a jednak jasně, bych to jasně. Jako vycházela z těch studií, které jsou, že prostě ty děti nestrádají, netrpí. Určitě se najde stejnopohlavní pár, ve kterém to nemusí fungovat, jasně, protože to je statistika, ale z toho nemůžeme dělat závěry. Já se nechci plést do práce vás, psychologů, a rozebírat tady studie, které se týkají toho wellbeingu a toho rozvoje toho dítěte. Jenom řeknu, že zákon v České republice obsahuje určitou formulaci v tom smyslu, že pár, který žádá o asistovanou reprodukci, má být tvořen mužem a ženou. Je to za mě jednoznačný anachronismus, protože žijeme ve společnosti, kdy v občanském průkaze už pomalu nemáme ani bydliště a zanedlouho se tam nebude moci napsat ani pohlaví, protože existuje tady možnost, že se někdo nemůže v tom najít a vnímá se nebinárně, a toto je přijímáno zcela běžně. A proto osobně nesouhlasím s tím, aby v zákoně tato formulace byla. A za mě jednoznačně... A vy to dokonce i jako navrhujete, vy jste snad v nějakých komisích byla, vím, že jsme se o tom povídali, že... Byla jsem v komisi Ministerstva zdravotnictví pro reprodukční medicínu a tam má v současné době již jiné složení a jsou tam jiní. Kruci. Ale já se domnívám, že je to otázka jenom času, kdy to z českého zákonodárství bude muset zmizet. Já jsem ochotná přijmout jakékoliv diskuse na to téma, ale za mě tito lidé mají mít právo, jak single ženy, tak muži, na reprodukci. V České republice se hodně věcí děje a nemluví se o nich, a stejně tak se málo hovoří o tom, že třeba lesbické páry nebo single ženy nakonec si to svoje těhotenství mohou pomocí asistované reprodukce pořídit a mohou tak porodit dítě. Je to jenom otázka toho, aby sehnali muže, který jim dá podpis na ten souhlas. Já to říkám otevřeně, všichni o tom vědí a málo se o tom mluví. A ty ženy to vědí, že zdravotnická zařízení nemají žádné dostupné prostředky, jak by kontrolovali, jestli někdo s někým skutečně tvoří pár. To je naprosto mimo naše kompetence a není možné kontrolovat. Je to vlastně trošku drzost. Samozřejmě, do jaké míry to je, či není. Řekla jsem pravdu, jak je. Děkuju. A samozřejmě celá obec asistované reprodukce nezdílí ten můj názor. Já znám totiž případ dvou mužů, kteří se odjeli do Spojených států vlastně darovat sperma, našli náhradní matku, našli vajíčko, ano, a prostě zůstali tam nějakou dobu a pak se vrátili prostě zpátky do Čech s dvouma dětma a tak dále. A nejsou jediný, jo, těch prostě příběhů a příkladů je tady spousta. Jsou tady určité známé osobnosti, celosvětově známé, které to tak mají. A je to vždycky nějaký ten ukazatel, že není toto zdravotnictví, které začalo nabízet. Jsou to sami lidé, kteří tady tuto službu potřebují. A já vždycky říkám, ano, jsme odborníci, jsme lékaři a musíme dělat tu odbornost dobře, ale my jsme služba. My jsme služba lidem. V tom dobrém slova smyslu. Děkuji moc. Já mám poslední otázku na vás na obě. Jo. Je něco, co byste... Vlastně dvě otázky. Je něco, co byste chtěli říct a tady nezaznělo a ještě vám to trápí v té hlavě, byste to potřebovali vydat ven, verbalizovat něco z toho vašeho oboru, co byste chtěli říct lidem a nejenom možná, co se týká otázky reprodukce, ale něco, co je pro vás opravdu teď žhavá myšlenka. Pokud ne, tak druhá věc, co byste doporučili lidem, kteří se potýkají s početím nebo s neplodností, co byste jim, jestli existuje, nechci vůbec radu, jenom vaše nějaké doporučení, nějakou úvahu, nějakou myšlenku, co byste jim chtěli říct. Jestli můžu já, tak to, co mě běží hlavou, je vlastně ten tlak a přizpůsobování se z okolí. Že tohle opravdu není důležité. Ty páry nebo ty ženy většinou prostě jsou pod tím tlakem toho, že musí mít děti, jasně, musí je mít do určitého jasně věku a že když je nemají, tak se odlišují. A vlastně ten tlak ty rodiny třeba je tak obrovský, že ta žena není schopná vlastně říct, jestli to dítě chce nebo ho nechce. Tak to, co bych chtěla říct, je, aby lidi vlastně přijímali sami sebe takový, jak jsou. A nesnažili se zapadnout nějaké kolonky a nesnažili se přizpůsobit něčemu, co má třeba jejich rodina nebo co má jejich přátelé. A když už teda se s tím nebudou moc vědět rady, tak aby navštívili nás.
A my vlastně... Nás. A my vlastně budeme schopni ukázat jim jiný pohled, jiné cesty, odevřít cesty, které nevidí a můžou ten stres uvolnit. Takže tohle... Takže já, když to shrnu za vás, tak jako rozhodně to hlavní sdělení je, nejste na to sami. Klidně si můžete jít na pomoc a nemusíte někde zoufat si a vlastně trápit se a přijít na to okamžitě, kdo jsem, když to chvilku trvá, jo, ta otázka toho, kdo jsem a přijetí sebe sama, taky je nějaký proces a vlastně on nikdy nekončící. Já jsem někdo jiný teď a někdo může být hned za 20 let. A nebo já bych chtěla být někdo jiný. Jasně, to je to, s tím se strašně často potkávám, že já bych chtěla někdo být, myslím si, že to jsem, ale pak přijdu, dostanu konkrétní otázky, zjistím, že to vůbec nejsem, že bych to jenom chtěla být. Jo. Takže vlastně tenhle ten proces nemusí probíhat jenom v rámci toho, že zřeším neplodnost, ale v rámci psychohygieny a toho, že žiju šťastný život. Pojďme si říct, že můžeme žít šťastný život a pokud nám k tomu může pár terapií pomoct, tak proč ne? Jasně, super. Katko. No, Šárka to řekla krásně, že vlastně neexistuje povinnost mít dítě. Já bych řekla, že řada lidí si myslí, že na to existuje něco jako právo. Ale ani jedno, ani druhé neplatí. Platí tady buď velká touha to dítě mít a náš jakýsi put rozmnožovací. A je to velmi přirozené. Proto si myslím, že některé páry trpí velmi tím, že se v tom neotevřou. Že si to jednak neřeknou vzájemně a jednak, že to tají před tím okolím. Pro ty ženy to představuje v současné době velký stres i v práci, protože dělají kariéru, jsou manažerky a oni to nechtějí sdílet. A musí odpovídat na ty hloupé otázky, buď od maminek, anebo od kolegu, tak co, kdy do toho teda jako s Pepou praštíte. A vy ještě nemáte děti. A vy ještě nemáte děti. A ona říká, my ještě nechceme a přitom je cítit to stažení v tom hrdle. Takže je dobré si to říct s partnerem, jak to jako je. Ten konsenzus, který ostatně musí být ve všech věcech, musí být i tady. A pak se snažit to otevřít tak maximálně, jak to jde. A hlavně, pokud to chci, tak to neodkládat. Neodkládat, jít to otevřít, dozvědět se tu pravdu a snažit se. Protože čím dříve ten pár tu léčbu začne, tím je vyšší pravděpodobnost, že ji zdárně ukončí, že bude mít ten počet dětí, který chce. A ještě jeden takový ekonomický aspekt, že to nebude stát tolik peněz, dokud je možnost úhrady a dokud se budou moci používat, řekněme, ty jednodušší metody a nesahat až k tomu krajnímu, velmi, řekněme, vzácnému, extrémnímu způsobu. Děkuju. Já ještě jednu věc mě napadá. Hodně žen je single a hledají stále toho pravého a čekají na toho pravého a čekají třeba do 50 na toho pravého a pak se teda rozhodnou a navštíví vás. Prostě když v určitém věku mám tu touhu, opravdu, tíkají mi ty biologické hodiny, tak navštívím vaši kliniku, vy jste to tady říkala, to je skvělé, že to prostě nějakým způsobem jde zařídit a mám to dítě. Pokud ho opravdu chci mít a nemůžu teďka najít toho partnera, protože třeba tam je úplně jiný blok, proč ho nemůžu najít, tak si prostě opravdu zatím jdu. To si myslím, že je důležité. A neodkládám to stále na to až jednou. Já bych to shrnul, že pro mě takový to motto, jako správný čas je teď. Ano, přesně tak. Nečekat. A pak se třeba můžu rozhodnout, protože vlastně to někde na mě čeká. Řada žen se domnívá, že musí mít napřed muže a pak dítě. Ale potom řada žen přijde na to, že s tím dítětem toho muže najdou o hodně snáze, protože muži nechtějí být tím zdrojem té genetické informace a dárci spermatu a chtějí mít taky vztah. Oni chtějí ženu a nechtějí třeba v tu první chvíli dítě a dost často vídám, že ty ženy v té snaze ti kotu těch biologických hodin trochu jako ten vztah řídí jinak a ti muži to vycítí a to není dobře. Děkuju. Já teď můžu jenom děkovat. Já jsem převelice šťastný, že jsme se potkali, že jsme se mohli povídat. Vám děkuju, že jste se na nás dívali. Mějte se moc krásně a mějte se vesele. A brzo u dalšího dílu naschledanou. Mějte se hezky.